Maskotem mladých hasičů z Brumovic je... Firefox Brumík! Jsme v hasičské obci, jsme v Brumovicích. Tentokrát zde sbor dobrovolných hasičů z Brumovic pod záštitou obce uspořádal dětské hasičské závody. Nacházíme se na druhém podujetí, na druhých hasičských závodech dětí. Naše členská základna dětí je, řekněme, papírově 40, zhruba 40 dětí, ale těch nejaktivnějších je kolem 20. To znamená, že vznikla potřeba nebo prostě chuť začít závodit. Přizvali jsme loni, taky dneska další dětské týmy z okresu. No a máme to tady, takže máme 5 mladších dětí, 5 týmů a 7 starších, čili 12. Ty děcka to baví, je to na tom vidět, když se na to koukáme, tak prostě je to fantastický. Musím vyzvihnout Václava Lupače, který je takový nestor hasičský, který tomu dává nesmírně velkou obětavost a ty děti vede. Samozřejmě pomáhá Jirka Krčmář, ještě další kluci, ale ten Václav prostě to je opravdu taková naše ikona, takže jemu patří velký dík. Ale hasiče máme fantastický. Když vidíte ty malé děti, prostě doslova piškoty, jak táhnou tu malou stříkačku, tu malou proudničku, tak je to úplně fantastický, protože do toho dávají, co můžou. Až má z toho člověk obavy, aby ho to nějakým způsobem neranilo, ale prostě je to nádherný. Ty děti jsou vždycky hezký. Sbor dobrovolných hasičů z Brumovic měl v soutěži hned 3 týmy. Jeden tým v kategorii mladších dětí a 2 týmy v kategorii starších dětí. Soutěžilo se na 2 kola v požárním útoku a všem týmům z Brumovic se první kolo moc povedlo. Super, pojďme. Máme tady Tomáše a Nelu. Vy závodíte za jaký tým? Za Brumovice, za hasičský sbor Brumovice. Co je na hasičském sportu takové nejhezčí? Já si myslím, že určitě ten spolek, že prostě vždycky jsme tak jakože jedna parta, která si dokáže prostě pomoct a je to jako super na tom, že i ten sport samotný je to prostě těžký, ale je to fakt super, že už jsme začali vyhrávat a je to super. Nelly, když tady mluvíš o partě, to se mi strašně moc líbí, protože to je určitě u sportu, u kolektivního sportu důležité. Jak třeba udržujete takovou dobrou atmosféru nebo dobrou partu, jak se dá udržet? No tak, někdy se jako samozřejmě tak jako, že jenom tak jako pohádáme se ani nedá říct, ale tak jako většinou se tak jako, že jenom jako, že kdo co bude dělat a tady tohle, ale jinak je to super, když prostě odběhneme, tak jako si samozřejmě poplácáme, že máme platný pokut. Tomáši, jak náročný fyzicky je takový sport? On není náročný za stolik fyzicky, ale spíš psychicky, protože když to pokazíte, tak pokazíte celému týmu, takže prostě je to náročné velmi. Tak ale určitě v rámci tréninku máte nějakou kondičku, takže co třeba, jak vypadá taková rozcvička správného hasiče? Rozcvička, no tak vypadá rozběhání, rozhýbání, že jo, svalů. Jaký je váš trenér? No tak určitě ho máme všichni rádi, je hodný, nekřičí na nás nikdy, takže jako... Máme celý jako kolektiv, dovedl nás k tomu vítězství, bez něj bychom že tady na tomhle místě nemohli ani zdaleka být. A právě za trenérem Václavem Lupačem jsme se vydali, abychom si s ním také popovídali. Momentálně máme zaregistrovaných 36 dětí, starší, mladší samozřejmě. Trénujeme, pokud to jde, tak dvakrát týdně, i náš máme pravidelné tréninky každý pátek ve 3 hodiny. Do 5, takže ty pátky nám celkem vyhovují, jak nám, tak dětskám, protože děcka mají jiné aktivity, fotbalí a takové ty věci, tak jsme to tak nějak poladili, že fungujeme a děláme ty tréninky, hlavně ty pátky. Na těch závodech je to vždycky nejlepší, to je vždycky nejlepší trénink, to říkám dětskám, jedeme na závody, až skončíme, jak skončíme, vždycky se tam tu atmosféru do sebe nasajete, ten adrenalin, že samozřejmě je na každým, to si říká, kdo chce, co chce, takže se snažíme po těch závodech jezdit, jo, a s těma dětskama aby opravdu si to užívali, no. Hasiči z Brumovic letos slaví jedno velké výročí. Letošní rok je významný tím, že máme 120 let výročí vzniku dobrovolných nebo vzniku SDH Brumovice a tato akce bude, myslím si, že 31. srpna, kde budeme slavnostně otvírat i druhou garáž, kde nám stojí historicky první nový auto, je to Fiat Ducato, čili DAčko. No a určitě bych vás se štábem rád pozval, abyste tuto věc natočili a mohli jsme se s tím pochlubit.